To úplně nevím. Takový hokej prostě, někdy to je vysoký výsledek, samozřejmě, abych si přál, aby jsme dneska vyhráli, 5 gólů by mělo stačit na výhru, bohužel nestačilo, ale jedeme dál. No my, že jsme to nezabalili, kluci výborně dupali dopředu a vlastně se Švédama hrozně těžký otočit 4-2 na 5-4, škoda, že jsme to nedotáhli. Výborný, my jsme se na to těšili, ta příprava byla dlouhá. A dneska to vlastně začalo celý, takže to bylo skvělý. No ona, taková ta předturnajová nervozita, když člověk neví, co od toho má čekat, ale jakmile se hodí buly, tak se jede. Normálně se hraje, takže pak už jsme na to všichni zvyklí, takže je dobře, že se začalo konečně. No musíme to probrat, že jsme dneska udělali chyby, co bychom mohli zlepšit a půjdeme na letiště.